Ciao, signore i signori. Ciao a tutti. Moje jméno je Leny a jsem moc ráda, že budu vaší průvodkyní, vaší šipkou na mapě, vaším navigátorem. Ano, navigátorem, přesně tak se jmenuje tento pořad, u kterého vás vítám. Budeme objevovat a ochutnávat místa, která stojí za prozkoumání. A kde začneme? Moment, nejdřív malá nápověda. Samá voda, lodě, gondoly? Ano, začínáme v Benátkách. Společně se vydáme na severovýchod Itálie a navštívíme Benátky. Jedno z nejzajímavějších měst na světě, které je postaveno na vodě. Benátky leží na 118 ostrovech a ostrůvcích, které jsou propojeny 170 kanály a více než 400 mosty. A takto tady funguje městská hromadná doprava. Vaporetto je něco jako autobus, trolejbus nebo tramvaj. Má své vlastní jízdní řády, trasy a čísla linek. Je nejlevnějším a také nejspolehlivějším způsobem dopravy. Zastávky jsou rozmístěny na všech významných kanálech, po obvodu města i na okolních ostrovech. Když přijíždíte do tohoto města, máte pocit, že vstupujete do uměleckého díla. Nebála bych se říct přímo mistrovského. Most Ponte di Rialto je místní celebritou. Odjet z Benátek bez jeho fotky by bylo nepřípustné. Na náměstí svatého Marka je pořád plno. A nejen lidí. Je spousta věcí, díky kterým jsou Benátky okouzlující. Ale myslím si, že úzké uličky a jejich jistá ošuntělost dává Benátkám jejich romantické kouzlo. Víte, co je na Benátkách zajímavé? Domy tady nejsou číslovány podle ulic, jako u nás, ale podle čtvrtí. I proto je možné se v Benátkách lehce ztratit. Já jsem se například krásně ztratila v této nečekané zelené zahradě. Vonilo to tam květinami a příjemným oddechem od ruchu města. Jak jistě víte, Italové berou své jídlo velmi vážně, stejně jako já. A já nevím jak vy, ale když přijedu do Itálie, nikdy nevím, co si vybrat. Delikatesy jsou tady na každém kroku. Je-li bolaníže? Nebo raději parmskou šunku? Malebné uličky Benátek jsou sice nádherné, ale nejlepší cestou, jak poznat toto město, je projížďka legendární gondolou. Je to sice dražší, za to je to ale zážitek na celý život. A o tom přece cestování je, nebo ne? Thank you.
Být ztracen v živém labirintu benátských ulic je ten nejlepší způsob, jak prozkoumat město do hloubky a posunout cestovatelské myšlení.